Pojď! Suverénně, bez diskuzí. Mně už ty vaše vyhlašování největšího hráče úplně vlezly do hlavy tak, že se mi včera to úplně o tom zdálo, že nám tady proslov, jo. Proslov, jo. Nervózní, já vám chci poděkovat za to, Počkejte. že Kopita, držte hubu. spolu takhle stojíme všichni, jako tým. Není to o osobnosti, je to o týmové spolupráci. Já jsem se snažil prostě hrát jako tým, bojoval jsem, čekal jsem to od týmu, to samý, to taky bylo, že jo. V takých zápasech a dál bych to nerozobil. Ty vole, prostě... podojil si je, ty vole. Míša Bohač! Míša Bohač!